vše nejlepší z nejlepších divize 1 a 2. Blahopřejeme a děkujeme. No a ceny, přátelé, takže čtvrtá divize a veškeré ceny. No a naše děvčata už naposledy dneska dekorují, to je Zlaťka Míša, zdejší modelky, zdejší hostesky, radikální pro hostecký okruh. No a tady právě k tým Omega Racing 25 patří nejvyššího dnešního dne. Přátelé, ještě jednou potlesk. Děkujeme. Uděláme foto. No a...